Google právě dnes představí nové Pixely 4. Ještě předtím se ale podíváme na přicházející Nokia, český Netflix nebo patent od Xiaomi. Vítejte u mNews. Je to trochu zvláštní, ale mezi nejzajímavější novinky veletrhu IFA patřily i dvě hloupé Nokia. Véčko 2720 Flip a superodolná 800 TAF. Oba telefony nyní míří na český trh s cenovkou 2600 korun, respektive 3000 korun. Véčko se díky velké klávesnici hodí třeba pro seniory, ale nechybí mu ani aplikace jako Facebook, WhatsApp a další. To samé platí pro 800, která se navíc chlubí odolností proti vodě, prachu a pádům. Andy Rubin, spoluzakladatel Androidu a autor Essential Phone, láká na Twitteru na nové zařízení, které má opravdu netradiční poměr stran. Záda se chlubí proměnlivými barvami a v ruce působí spíše jako dálkový ovládač. Přední strana má průstřel. A vzadu nechybí fotoaparát nebo čtečka otisků prstů. O jaké zařízení se ve skutečnosti jedná, ale s určitostí říct nemůžeme. Xiaomi nás zaujalo novým patentem, který ukazuje selfie kameru přímo v rohu displeje. Tedy v místě, kde dnes běžně vídáme zaoblení. Jde určitě o zajímavé řešení, ovšem jestli se ho někdy dočkáme v praxi, jisté není. Česká republika se konečně dočkala a Netflix nyní nabízí obsah i prostředí v českém jazyce. Pokrytí zatím samozřejmě není tak velké, ale u některých seriálů nebo filmů nechybí české titulky a někde dokonce i dubbing. Navíc přibyly i původní české filmy, kterých má navíc v průběhu času ještě přibývat. Netflixu v poslední době roste konkurence a třeba jeho pozice v Americe je ve vážném ohrožení. I to je pravděpodobně důvod, proč se začal více zaměřovat na zahraniční trhy, jako je třeba ten náš, takže pro nás jedině je dobře. Co vy, používáte Netflix? Nových zajímavých videí máme opravdu hromadu. Kdybych vám měl něco doporučit, tak to bude třeba recenze na Asus ROG Phone 2. A nebo moje video recenze na nové Call of Duty Mobile, což je opravdu zajímavá a zábavná hra, kterou jsme dokonce i na tom Asusu hráli.